Ahoj, já tě zdravím u nového videa a dneska to bude opět nové video z Far Cry 4. V minulém videu jsme se díky Bhatře setkali s těma dvěma idiotama, nevím, jak se ti idioti jmenovali. Tečko. Jo, jeden byl Reggie a druhý byl... Druhý už nevím, jak se jmenoval. A díky ním jsme se setkali s Norou, která po nás chtěla, aby jsme bojovali v aréně. Což jsme samozřejmě vyhráli, že jo. A nebylo to nic extra těžkého, ale vyhrál jsem to v pohodě v klidu a pak už jsem to ukončil. Ale na začátku už jsem ještě zkusil to, co bych chtěl zkusit ještě dneska na začátku. Tentokrát se na to dám dva pokusy. A to je samozřejmě to stanoviště. Že to chci pěkně rychle udělat, abych to měl už za sebou. A teď mi tady přibyly dva úkoly, nebo na konci minulý díla. A to bylo od Amity a toho někoho a Reggieho. Počkej, to bude v pokrohu, že jo? Jo, Yogi a Reggie. Od Yogiho a Reggieho dostanu ty úkoly dva. Ten jeden úkol a druhý je tady od Amity. Ale teď se zkusím vrhnout tady to stanoviště. A budu to zkoušet takhle na začátku každého dílu, nebo popřípadě na konci. A nebo si na to někdy udělám samostatný díl, protože já nevím, to najednou všechno jsem dával, všechny stanoviště a najednou tohle prostě jsem se zasekl na několik prostě set pokusů. Na několik pokusů jsem se na to zasekl. Nevím, čím to je, mám nějakého bojovníka než tak. A, nemám. Počkej, přemýšlím, jestli jsem... Ne, mám na něco. Dobrá. Hej. Takže já můžu jít teda pryč a můžu se vrhnout. Hej. Nemám žádnýho žoldnéřka. Tak. Dobrý, to by bylo. Takže aspoň mám ještě k tomu auto. Nevím jak ty, já se nestěžuju. Já bych si stěžoval, co? Mám tady auto zadarmo. Akorát počkej, on tam je tamten, že? Ten opancerovaný. A jak jsem říkal, dám se na to dva pokusy. Doufám, že se mi to povede. Ale tak věř, že mám všechny, to nic těžkého nebylo, že jenom tady ty stanoviště jsou malinkatý problém. Protože tam jsou prostě, tam je obrana. Takže ono jasně, bude to chvilku trvat, než to stanoviště objevím, ale nevím, jak je možné, že jsem se u tohoto stanoviště tak moc zasekl. Reálně doufám, že to v tomhle díle udělám, a když ne, tak čistím a takhle to bude furt samozřejmě, že jo. A takhle budu doufat vždycky a uvidím, zase to někdy splní nebo ne. Počkej. Tady našel tohleto. Ne, počkej, tady můžu dolů, že jo? Ke střeku. Tak, dobrý. A já tady můžu... Jo, tak já jsem se... Možná jsem se zkrátil, možná ne, nemám tušení. Ale rozhodně jsem se jim vyhl. Což je pěkný. Což si vůbec nestěžu, protože... Aspoň s nima nemusím bojovat. A tady jsou nějací... O, počkej. Ono to je jako výhoda i nevýhoda, protože oni by mi mohli pomoct a zároveň by mi to mohli pokazit, že jo? A to by bylo nemilé, kdyby mi to pokazili. To by vůbec nebylo pěkné. Upřímně. Jinak mám všechno, mám granáty, mám všechno. A mám všechno, no. A jak jsem to udělal v tom minulém díle? Jo, já si možná trošinku vzpomínám, jak jsem to udělal v minulém díle. Ale musím fakt na tajněčku, musím to fakt být fakt úplně každá věc, prostě musí být správně. Kde ty ječ, ty mě nezajímáš. Já si tady zaparku. A samozřejmě to udělám tak jako vždycky sniperkou, že jo. Takže. Tady bylo jedno. To druhý bylo za tím stromem, mám pocit, ne? Tak. Vyhnu se jim pořádným obloukem.
Protože... Ach jo. Tak jak vám... Nemů... Proč vám někoho nemůžu zavolat? Tak první pokus se nevyvedl, no. Nevadí, stává se. Ještě budu mít jeden pokus. A tak pojď, já to aspoň nějak zkusím. Ne, tady jsou vlastně ty lovci, druhá jen... Ale máme to ještě jeden pokus, pak už jdu pokračovat příběhu. Co tady dělají lovci? Jdu ještě fakt nejvíc, no. O, počkej. Jedině, že bych si zkusil stoupnout nějak, abych mohl dát oba za sebou. Jeď si dál, v klidu. Nikam nespěchej. Jasně, už mám oba na dohled. Ale musím mít taky jejich zdroje na dohled, že jo. No tak počkej, já si pro ně objevím tohleto. O ne, proč tam je lovat? Tak. Jakoby jsou tady dva lovci, že jo? Tak pojď. Měl bych jít trošku dál možná. Nevšimněte si mě. Já jsem trošku ve stresu, ale tak nemám co ztratit, tak pojď do toho. Pojď. Jedna. Dvě. Ok, jdu pryč, čau. Co? Však jsem se střelil oba, nebo ne? No tak ono asi ne, že jo. Ach jo, nevadí. Hej, co děláš? Jdeš, normálně utíkej. O, tak ne. Tak já si v těbi radši. Ale to zkusím takhle snipit takhle ze vzduchu. Dobrý, možná. Doufám, že oba lovci jsou mrtví. Akorát ještě toho opancitovanýho musím zabít a bude to v pořádku. Utíkej, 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 utíkej. Ej. Hrozně stresu, ale tohleto. Ne! No jo, si kašu na to, jdu za Yogim a Regim a no prostě plný úkoly, kašu na to, čau s Bohem. Takže, kde je Yogi a Regi? Tady v tom domě mýho otce, dovtě. Jdu za ním a kašu na všechno, čau. Dovtě. Objeví mi to někdy jindy. Jo, Pavlovi nějakému tomu se vtíká to. Takže v pořádku, takže... Tady je ten Depleur. Je ten Paul, kde byl. Tady. Depleur je Paul. Dobrá, takže jsem to uvedl správně. Takže, to, nastoupím si a jedu za Regim a Yogim. Hrozně je to vytrigrovalo, co to je prostě. No, tak nejsem tam štou...
Prostě musíš. Uhni. Ty prostě musíš. Tak. Bacha. Dobrý, přežil si to. Doufám, že mám dostatek náboj. No, to je jedno. Jdu do domu mého otce. A vyzvednu si tam úkol. A nevyzvedám, jestli to jsou už jako ty vedlejší úkoly, nebo vedlejší. Jestli to jsou ty sbírací úkoly, nebo ne. Jestli to jsou to, ty úkoly v tom pokroku. Jako je mi to jedno, jestli jo nebo ne, že jo, jenom jako... Ono tam je ještě jedno, že jo. No, teď to je jedno. Jdu splnit ta úkol pro Reggieho a Yogiho. A nebo ještě předtím si tady vezmu deník od Mohana Gheela. Jmenoval se takhle nějak, ne? Ten jeho otec. Tak. 6.20, vidíš to? Už máš 6 deníků. Uhni. Tak. Můžeme jít za nimi. Needs trouble, and it's Yogi, you cunt. I still want to shoot you both. Listen, I don't blame you for wanting to put a hole in Reggie here. Don't forget we're trapped in this bloody country, like you, or I can nick your passports, and they're getting us to fuck over folks, like you. And we can't go back to India after that incident with the cow. Cows, right, cows, oh, so many cows. Did you hear this 10 million hits on YouTube so far? Really? Yeah, it was... Okay, look, We thought no one wanted to parlay. We didn't think she was gonna throw you in the arena naked. Yes, we did. That's why you bet against him. And we technically bet against him. I was trying to cover the spread, my old China. He means mate. I, however, had no doubt. I bet on you, mate. Check it out. Which I'm more than willing to split with you, 60-40. 40-60. 37. Right, just take the whole lot. You deserve it. Fighting with your tackle flip-flopping about. Yeah. Oh, we're very impressed. With his tackle? With his fighting, you tit. He was very gladiator. I would say more 300. I want you two gone. I want you out of my house. I'm taking it back. And if you ever... We'll shoot Donald together. It's Yogi. Smoke? Leave. Right. Just give us a second to pack. Yeah, we nest this. It's a bit of a mess. But first... So what used to be here? One of those thinkers? Yes, clever clogs. What happened to it? Now that is a story worth telling. Yeah, drugs, intrigue, danger, it's all there. I just want the short version. Fine, the short version. We were new arrivals in Kairat. Fresh off the boat, so to speak. Yes, and we were eager to sample the local horticulture scene. Very eager. We were not disappointed. No, not in the slightest. And it was all thanks to a kindly old guru who helped open our minces. Right. That day, we reached a level of herbal nirvana unlike any other. When it was all said and done, we asked the guru whose supplier was. That's when we heard of Shangri-La. Shangri-La. It's like the ghost of ancient Kairat. Ancient Kairat? And yeah, it's more like the ghost that never was. So it's like Schrodinger's cat. Schrodinger's Kairat. Guys, short version, right? Right, back on track. So the guru told us he had journeyed to a story place, and when he was there, he nipped a few buds. This was all made possible through a mystical tanka that hung on this very wall. So what happened to it? It was torn to pieces and scattered throughout Kairat by persons unknown. Yeah, right. But not to worry. The old geezer sold us a map that led to a cave not far from right, here. Right, a cave with a scary door. Right, really scary. As much as we wanted to chase that dragon, the door had a certain do not enter sort of quality to it. So where's the map?
think we used it as a rolling paper, but no worries. The cave is easy to find. You just head west from it. Yeah, right. And when you find a door with a really scary face on it, you know you're in the right place. Oh, and bring us back a few buds, yeah? To jsou psychopati. A dostal jsem 20 tisíc, krásně. Takže. Tady by někde by měl být pro vás, tady je. Jo, takže. Už jsem zjistil, co to je. Shangri-La. Jo, dobrá. A je to Tanga. Takže jedem se slaní dolů. A jdem se vypravit, nej. Takže mi to došlo. Dobře, já se ještě dolů, já nemám už kam jít. A já nemám čas jako, a. Teď se zahátnu. Tak, odpojím se. A? Já to zkusím takhle z dálky. Tak ne. Jako já se ten furt dostat domů nepotřeba. Tak. Ono jich tam ještě víc? Hej. Já se půjdu sem. A krána do hlavy, krása. Já se ještě záhnu a půjdu dolů. Já to vypadá, že jsem to splnil. Že budu mít další karmické body. Hej. Můžeš se slanit. Děkuju. Jo, dobrý. Počátku. Asi tady auto nemáte, co? Máme dvěři. Kdo vyhraje? Jdu divoký boj medvědu. O ne. A. Dobrá. To jsme měli kůži medvědu. A to se vyplatí. Je zase problém. Jo, to je jako to, dobrý, už chápu. Tak. Jež počkej, já nestíhám, já musím rychle tam dojít. Ale nebo teleportovat? Tam vlastně musím dojít, se musím dojít. Takže teleportovat, chápu to správně, krásný. Chápu to velice duchtě. Rovnou, vidíš to, rovnou si tady můžu tohleto doplnit munici, samozřejmě, že ano. A teď si seženu auto a hurá do jeskyně, do které je vstup zakázán. To by nebylo ono, kdyby to nebylo zakázané. Hráte, já si nejsem jistý, kurě. Dobře, tak já pojedu podle šipek. Já podle šipek, podle GPSky. A bych měl takhle dojet na nějaký ostrov, že jo? Tak. Počkej, já jim ujedu takhle snad. Jo, ujel jsem jim, dobrý. Tady je cestu vedoucí ke vstupu do chrámu. Pěkný, protože to není jistý, kde to je, jo. Ta Tanga. A tady je otazníček, bacha na to. A tady to je pojedná na vstup.
A ne, proč tady jsou lovci? Proč? Co oni tady po mně chcou? Dobře, děkuju vám. Tak, a to jsem si myslel, že jste silnější. A, doháje. Dobře, jdu zpátky. Roztočím linkem, jestli můžu. Můžu, dobrý. Tak. Že se vylečím a myslím si, že můžu jít dolů. Jak se tam dostat? Tady ze zhora. Jo, tady ze zhora. Pomalinku. Jdeme. A do háje. Teď já to socha. To je. Ahoj, asi. Nic si dním dělám, neboj se, já jsem jednej. Pouze chci svoji tangu. Jo, Lidek? V pohodě? To vlastně v pohodě. Ale když po mě někdo nezačne útočit, tak já po něm taky nebudu útočit. A druhá je. Tak pojď. Och, radši se asi léčím. Tak já teď chci. Já chci sem. Takže. Půjdu si sem, radši. Vezu si sem nahoru a zjistím, že jsem zabránu. Pěkný. Nebudu padnat se to za mnou, že ne? Teda pode mnou. Teď já tam opice. Ahoj, opičko, jak se máš? No, ty se mě bojíš, já vím. Je spoustu opiček. To vypadá na tu tangu. A počkej, já si nevím, ještě není, to vypadá rovně. Tak myslím si, že už to můžu vzít, ne? Můžu, tak pojď. To je asi něco legendárního. Ne. Co se bude teď dít? Doháje. Jaký ty hry? Co s ty hrem? Jaký, počkej, proč boj? Jaký boj? Skočit, jako úplně skočit, prostě skočit, jo. Prostě chtěl skočit, tak skočit. Váh, bum. Mě jevan tha, Kriti Raja ke yodha ke roop mein mene sirf abhi apna naam kamaya tha. Kalinag. Mujhe Raja ke rakshak ke roop mein pratikshit kiya gaya tha. Lekin mujhe thode alag hi kaam ke liye chuna gaya. Mujhe bheja tha. Hum usse flash. को कैसे दिखा सकता है इस स्वर्ग का गवाह बनने का सिर्फ एक ही रास्ता है इसमें रहना तक पहुंच यहां तक मेरा रास्ता लंबा और कठिन रहा मैंने बहुत कुछ देखा किया
लेकिन मैं चाहता हूँ कि ऐसा किसी और के साथ कभी ना हो। लेकिन था जो सोचता था कि स्वर्ग दुखों से मुक्त होता है। Dobrá. Pejneru pekného. Tik tip. Šier ne bohut khun kharaba dekha tha. Vo ek dusri dunia se tha. Ek rakshak. Sam. Tomu tebe tiktiku. Vystoupil jsem k Tigrovi. Dobrá. Ale ne. Ek bhím ke jánvar ke dantou se atka. Taky nestvory, doufám, že proti ti nestvory nebudu bojovat. Je proskoumám Shang-Gi. Dostal před nějakou tou obludou. Co je? Tak pojď. Hej. Chudák, jele. Co ti udělal? Šetánu ne Shangri-La per akrmán kia. Is dhrti ke nahi. Saaf man ke nahi. No, to vypadá, že něco chtěl za mě, no. Apne lije Shangri-La ku čurána čahti ti. Ty se divíš, když to tady vypadá jako v ráji? Ej. से लौट आया मेरी जिंदगी बचाने के लिए नहीं बल्कि एक सहयोगी पाने के लिए तुझसे ताकि Shangri-La Tigr na myšle návštitele a stiskem kolečkem jej za mě ještě Tigr začíná vlastně útočit Tigr dokáže všad a jestli dělá stát co pro mě nevíš tady dobrá mělej jasa kirati khoč karta इस पुराने भूमि की खोज कर रहा है या बुरा की हराच है फिर भी यहाँ वो Shangri-La के लिए अपना जीवन कुर्बान कर रहा था जैसे स्वर्ग के नशे में चूर हो अपने पूरम डोले वायो इस्ताम A ne, bacha na to. Ok. Tak. Už nějak vyhlova, doufám, že když tak jo. Už to taky nějak léčit? Nemůžu. No tak rovče no. Tak rychle pro další Shangri-La a... Nebo pro další Shangri-La teda, ne, já jsem nechci do Shangri-La. Nebo pro hledače. Nemůžu se skočit, můžu. Dá se skočit, ne, dá skočit. लेकिन इनको देखकर ऐसा लगा कि ये तो ये बनाए गए हों वो इतने बड़े थे Hej, co to je prostě, co to? No já to dělám znovu, ach jo. Čau.
dáme to rychlostně, jo. A teď půjdu takhle kolem hezky. Jelinci tady jsou. Tak. Mě prachtná ke pajňou ke sát bada hua hůn. Lekin inko dekhkar aisa laga ke ye devtaon ke liye banaye gaye ho. Wo itne bade the. Aisa shura. Já si myslím, že bych na tohle, že jo. Počkej, on umírá. A do háje. Jo, Lucinka. Takže. Vaj se. A co po mě chceš modlitevní mlínku? Chceš, abych tě zatočil? Já tě zrovna zatočím. Nepočkej, já jsem ho poslal na smrt. To zvládneš, pojď. Tichu, pojď. Ne. Tak pojď, doufám, že se mi to aspoň uložilo. Pojď, jestli ne, tak to končíme. Uložilo, dobrá. Takže to budu hrát, dokud to neskončím, jak to tak vypadá. Trošku dneska možná počítám, no a to je jedno, hlavně, že prostě dohraju něco. Je to, co jsem začal. Na takhle musím trošku chytřit, co? Tady jeden. Já si myslím, že můžeš na tohle, že jo? Běž ty kde? Ne, počkej, na toho ne, na toho druhýho. Na toho druhýho!
Og det har jeg. Jeg kan også en spotter. Så. Er det over? Åh, tar vi opp siden på den her hodet nå. Og bort. Kjøp. Er den? Det blir litt snabbere skikning hos. Tak, druhý model se měl mě, pojď, roztočím je pořádně. Aha, oni tady jsou ještě další. No to teď už je jedno. Takže je už zase. A dej si. Pic. Dobrá. Arém až snad si nás už nikdo nevšimne. Rychle ke zvonku, Arém. Hele, vedou tady velkolepé schody. A ne, tam něco bude. Tak ne. A ne, spalováč, co je za spalováč? Zaměřte spalováče pomocí kolečkem, ty, kdo odláká pozor na spalováče, se chcete spalováče se zadu, dokud nebude dávat pozor. Jdeš za ním. Ty, kde seš? Kde seš? Kde? Skvělý. No hej. Co nás tady nahodu, tudy hádám, že jo? Třeba táta měli pytá, že Shangri-La ki ghantiyon ki kahaniyan sunaya karte thi. Unki dhvaniyan dharti se buraiyon ko dur karti thi. Voh mujhe chetavni dete thi. Tum apne mata pita ka kehna nahi manoge, to ghantiyon ki dhvaniyan tumhe dhoond lenge. Main unse bahut dar jata tha. इस भय का शिकार मैं अकेला ही नहीं था। ऐ तक ऐसे जख्मी हूँ। लेट से ज़ोनी फ़ोंको। लेट से। Tohle bylo pěkný. A už jsme znovu v Kiratu. What happened? He's back in the world of the living. How'd I get here? I'm okay. He walked in holding a finger. Right, and then you put it up in a frame here and then curled up on the floor for a kid. You want to try it? You're speaking a weird language. What happened? I don't know, but it was fucking weird. Was that here when you moved in? Oh, this? I was told that it's a Gale family heirloom, been passed down for generations. Did I not mention that earlier? No, you didn't. Oh. Did ask for the short version. Well,
Right, and we asked you to grab some of that wacky back here, eh? Did you find any? I was a little busy. Right, but that's good. Yeah, no worries. Yeah, next time. But if you do come across that Fanker, keep us in mind. Right, well, we're off. We'll send someone back here to clean up the rest of our shit, all right? All right. Toodles. Zbojem, pánové. Jo, bylo to hustý. Pokrok, ukáž. Já to nemám ještě ani jednu šangrilu, však. To vychází. No a to vychází na takových víc. Ale nový úkol. Tentokrát to už vypadá jako vletelný. No a tady v tom pokroku. No a my se kampaně. No. Na kampaň. Tak tady něco hádám, nemůžu něco. To je jedno. Ale já si myslím, že pro dnešek... No jsem se, že odešli. Jo, odešli vedle, že dostanu, chápu. Co to pěkný blázni. Takže, jo, počkej, jak jako můžu kupovat věci k vylepšení. Dobrá. Tak já tady za 25 začím dám fontánu. Ať se aspoň něco tady vylepší. Tak a je tady fontána, máme tady fontánu. Hned je to hezčí. Až tady ještě něco levného. 50 je, tak to si koupím ještě taky. Už to, že jsem si koupil, ale já tady něco jsem nekoupil. Nějaká skříň. Jo, tak to se hodí, to se určitě hodí. A cože to je? No to je jedno. Budím to v pokrocích teďko? Já si myslím, že jo, ne. Výroba ne. Ale jakoby... Nikde to tady nevidím. Možná... dobrá, tady už to vidím. 11 věcí tam je. Objevná místa 56, 26, 40. Ne, už to nechám být. Dneska jsme toho zase něco malinko udělali, samozřejmě pro Yogiho a Rečiho, že jo. A nebudu říkat, že v příštím díle zase budeme stříštnout, ještě mě to nebaví, zkusíme to jindy. Zkusím, až zase budeme se věnovat těm stanu, ještě to zkusím. Ale tak, abych už dokončil, takže já bych chtěl poděkovat za zhlédnutí mého videa. Můžete dát like, pokud ti líbilo, nebo po případě odběr, pokud si ti měla tvorba, samozřejmě musíš zajít na Discord nebo Instagram, to je pořád jenom na tobě. A já bych ti chtěl opět poděkovat a zase někdy u příštího videa. Ahoj.